Pomalu, ale jistě se blížíme k cíli. V pátek 17. srpna cestovali do Rožnova pod Radhoštěm stovky lidí. Městečko totiž slibovalo už 23. ročník valašského folkrokování. Každý z regionu ví, že tenhle multižánrový festival nikdy nesklame. Je zárukou kvalitní hudby a vítá vždy hvězdy naší hudební scény. Organizace je pečlivá a stylová atmosféra amfiteátru ve Valašském muzeu v přírodě, kde se akce pořádá, jen dokresluje podmínky pro to, aby si všichni mohli vychutnat program. Ale jsme teprve na začátku. Ono je pěkné přijít, posadit se na lavičku a nechat se bavit. Jenže za tím vším stojí perné hodiny přípravy. V té klubu kulturní agentuře nenechávají nic náhodě a zázemí samotné akce chystali už od rána. A tak nakládali občerstvení, kbelíky, spoustu beden s nejrůznějším materiálem, který potřebovali pro stavbu stánků a pro zabezpečení komfortu návštěvníků festivalu po všech stránkách. Z budovy té klubu pak odvezli nákladákem všechno k amfiteátru na stráni. Na místě pak museli pracovníci té klubu složit dohromady stánky tak, aby posloužili k prodeji občerstvení. Do práce se pustil v předstihu i zvukař. Pokud by si správně nevyladil aparát, kapely ani diváci by mu chyby neodpustili. První návštěvníci už začínají přicházet. Koupí si vstupenku a už mohou vyšlapat nahoru po cestičce k amfiteátru. Františku Bačo. To je náš zvukář. Ej, bačo, bačo náš, mnoho knoflíků máš. Tak to spust. Paní Eva Pilarová. Spadnem tam do těch starých putik, tam hudba má svůj rajc. Swing, rock and roll a pak beat, beat, beat. Tak točte se, kočky, a ty koukej, hraj. Swing, to mě baví, swing. To je zdravý, ta čaj tu rozbalím a válím to přes celý sál, jen dál, třeba přes celý sál, hej! Úroveň festivalu bývá vysoká. Organizátoři nasadili jednu z legendárních hvězd naší hudební scény bez rozpaků hned ze startu. Vidět Evu Pilarovou jinak než jen přes televizní obrazovku bylo pro některé diváky životním zážitkem. Její hlas, který zvládne hned 3 oktávy, rozezněl amfiteátr. Nechyběly ani známé šlágry z dob divadla Semafor, které si lidé s chutí zaspívali s ní. Není bez, že včera není dnes, živý bab není swing, a louka není les, to každý zná, to každý ví. Tak pro mě to byl takový základní kámen, vždycky říkám základní kámen, na kterém se dobře stavělo. Ten Semafor, to je skutečně pro mě něco. A dodnes, když se potkávám někde s Jirkou Suchým, tak jsme jako dojatí oba dva. Občas s ním někde vystoupím nebo v Semaforu. Občas, když třeba já mám nějaký svůj velký gala koncert, kterým oslavuju buď nějaký výročí nebo něco, tak si Jirku pozvu a on se mnou zaspívá a bývá to hrozně fajn. V Rožnově jako takovém nejsem poprvé samozřejmě, protože už jsem tady pár koncertů měla v dobách dávno minulých. A na tomto festivalu poprvé překvapili mě diváci, protože když se podívám na ten plakát a vidím tam, že jo, Michal Hruza, Čánky Show, 100 zvířat, jak jsou ty lidi úžasně tolerantní, jak prostě ano, tak to bereme takhle, no tak tam zpívá taky Pilarka, no taky zatleskáme, což bylo hrozně milý od nich. Už delší dobu vystupuje Pilarová s Vítem Fialou, který doprovází na kontrabas a klavíristou Milanem Dvořákem. Takhle jí to vyhovuje. Jak nám zpěvačka řekla, čím méně lidí, tím se udělá méně chyb. I když by se zdálo, že je zpěvačka zvyklá spíš na větší sály, rožnovská scéna jí vůbec nevadila. Právě naopak. Žádná scéna není příliš malá. Vždycky, já ještě pořád beru to svoje povolání, ne jako povolání, ale fakt jako koníčka, mě to hrozně baví a kdyby byla
ta scéna, já nevím, kdyby byl sáleček pro 100 lidí a chtěli mě tam, nebo kdyby bylo pro 50, no tak tam přijdu, když mě chtějí. Plánuju to hodně, ale teďka jde o to, aby Pán Bůh zdraví dal. A když Pán Bůh zdraví dá, tak 16 vánočních koncertů a dokonce už mám na příští rok, na červenec, už se tam něco i rysuje. No tak hlavně s kapelou desku mám točit. Už se na to chystám poměrně delší dobu a vždycky na poslední chvíli bouchne nějaký sponzor. Tak tentokrát prý to snad vyjde. Letos máme 3 premiéry, jsme moc rádi, že se nám podařilo získat pro Rožnov paní Pilarovou, která si myslím, že už je pojem na české hudební scéně a samozřejmě jsme se snažili, ať od té poslechové hudby se to postupně přesouvá do té taneční. Trošičku jsme zariskovali s tím, že jsme přeci jenom zvolili jako na začátek Evu Pilarovou a to z toho důvodu, že víme, že to je madam zpěvačka, že prostě umí zpívat a že to rožnovské publikum je vlastně nikdy v životě ještě neslyšelo. Takže z toho důvodu, i přesto, že ten festival je převážně pro skupinu lidí, kteří tuto hudbu úplně neposlouchají, tak jsem doufala, že své posluchače si najde a že na ně přijdou a to se teda potvrdilo. Děkuji vám, děkuji. A když je řeč o nových deskách, mohl by o tom hodně povídat i další účinkující, který byl také nováčkem na folkrokování, Michal Hrůza. Za sebou má novou desku s názvem Noc. Ta bude mít pokračování Den. Bude to vlastně doplnění té noci. A ta noc je trošičku, nechci říct pochmurná, nebo trošku temnější a ten den měl být naopak zase trošku prosvětlenější, takže ale vlastně ještě ta deska není hotová, takže ono se to špatně popisuje, když ještě ta deska není, takže bych to zatím asi nechal jenom tady u tohle komentáře. Rádi bychom prostě doplnili tu druhou část toho celku Noc a den, takže to, co je pro tu noc typický, tak tu druhou půlku bychom chtěli prostě dát do té nové desky, do toho dne. Tak prosím, namaluj svítání. Prosím, už namaluj svítání. Namaluj svítání. Namaluj svítání. Já si myslím, že nikdy jsem nebyl populární ve smyslu, jako že bych někam přišel a někdo šílel. To jsem nikdy nebyl. Popravdě mi to zase až tak nevadí. Spíš mám velkou radost a raduju se z toho, že vlastně můžu to, co mi čas proběhne hlavou, takže můžu vlastně zrealizovat. Můžu to nějak sdělit a že existuje pár lidí, který to docela zajímá. Takže z toho mám velkou radost a budu moc rád, když to takhle bude i nadále. Je to jak vám je chtít a v srdci vzdorovat, vrátit zpátky, je to jak odejít a přitom zůstat na pořád, na pořád. Festivalů přibývá a konkurence je velká. I přesto se folkrokování daří upevňovat své místo. Navíc se pracovníci té klubu kulturní agentury snaží, aby interprety neopakovali a přesto nabídli to nejlepší. Těžký úkol.
Příprava festivalu opravdu začíná už počátkem ledna, protože právě se začínají záněty kapely, aby tady byla kvalitní muzika, která zaujme. Není to nic jednoduchého, protože kapely mají různé nabídky z jiných velkých festivalů, my jsme přece jenom menší festiválek. Termínově sladit to, aby přijeli k nám a nechtěli jet někam jinam, je opravdu náročné. Zítra mám svůj den. Asi to tak bude, je to cítit všude, je to cítit všude. Všude tam, kam se podívám, něco s tebe mám. Tak se mi zdá, že už asi zítra nebudu sám, nebudu sám, nebudu sám, zítra tě mám. Dobrá hudba, to je základ úspěchu. Organizátoři se ale nezapomněli postarat ani o jiné potřeby návštěvníků. Klobásky voněly, bramboráků bylo dost a kdo chtěl, dostal i nudle. Teď se ale pojďme už podívat na druhou část festivalu. Chunky Show, to je hodně specifická kapela. Zpívá jazykem chunky a muzikanti hrají na nástroje, které pozbírali po celém světě. Ostatní kapely, které vyznávají podobný styl, nemají tak originální projev. Chunky Show se průměru úspěšně vymykají. Jako jediní v programu nebyli na Rožnovském festivalu poprvé. Zajímavé je, že na Valašsko si to zamířili přímo z Borna. Bylo to tam strašně pěkný. No, byl to festival, asi nejlepší festival, kde jsme kdy hráli, protože opravdu je to už jeden z prestižnějších festivalů, co se týče World Music. Byl zařazený mezi 10 nejzákladnějších světových festivalů a opravdu tam s náma hráli strašně dobří muzikanti, takže jsme se za rok si dívali na ostatní, jak hrajou. No. My jsme zastihli jejich frontmana ještě předtím, než se chopil mikrofonu. Před vystoupením byl v dobré náladě a chválil prostředí amfiteátru. Na krásném místě, hezký festival, já se těším. Možná ještě víc se ale těšili diváci. Kapela je dostala hned do varu, okamžitě zaplnili parket a dobře se bavili. Je tu ale ještě někdo, o kom doposud řeč nebyla, osobnost, která přispívá k dobré pohodě na festivalu. Programem provázel David Suchařípa, který zná některé interprety už osobně a tak se mu s nimi i lépe konverzuje. Mně ten festival přijde dobrý z jednoho prostého důvodu, že si tady vyberou posluchači od náctiletých po vlastně seniory. Vždycky je to udělání takový jakoby rodinný festival. Že ta myšlenka nebo ta idea toho festivalu je taková, že odpoledne můžou přijít lidi, kteří tady nebudou do půlnoci a třeba po 10. hodině přijdou lidi, kteří chtějí tančit a chtějí se bavit a skotačit a budou tady do půlnoci. Takže to je hezký. No a co dál? No tak teď už jsem tady profesně nějak vázám, že to moderuju. Je hezký, že jsem tady slyšel za ty 2 roky spoustu výborné muziky a potkal jsem moc skvělých muzikantů. Finish
Rovněž patřil kapele 100 zvířat. Když nastoupili na scénu, tvářili se trochu udýchaně. Přes léto se totiž nezastavili. Je moc nabité, spočítal jsem to od května do září 47 festivalů. Dneska přijíždíme z Prahy, takže si to užíváme, protože dneska máme poprvé po dlouhé době zase jenom jeden festival denně, takže se tady trošku jako upravíme, budeme tady spát a jsme šťastní. Ještě myslím, je tam asi 12 festivalů, příští sobotu hrajeme asi Troják zrovna a pak si neodechneme, že 1. září nám vychází nová deska, hraju na klavír v bordelu a čeká nás ještě asi 25 koncertů do konce roku a tak to vidím, tak jako pak nějak v lednu asi Nemocnice na Homolce, darování krve a prostě křečový žíly a odběr jater. Ale ještě 3 měsíce musíme vydržet. Diváci se baví, dav tleská a už se blíží půlnoc. To je neklamné znamení, že 23. ročník pomalu, ale jistě končí. Všem, komu se líbil, ale už teď můžeme říct termín dalšího festivalu. Bude to už 24. Valašské folkrokování 10. srpna 2013. Samovar vaří, začíná zářit krok z našich tváří. Trojka, jsme ruská trojka, co je po nás, možná zvoná ona, on a já. Svědí, noha mě svědí, tohle se dědí, oni to vědí. Mrtví, o lásce prtví, odkupí s apatí, ona, on a já. Něžném novorodu to tak chodí, jde jen o svých vaše blahorodí. Něžném novorodu to tak chodí, jde jen o svých vaše blahorodí.